Na začátku komplimenty, slova o velké lásce a další naději do života. Na konci jen oči a prázdné konto. Tak ve většině případů končí příběhy osamělých žen nebo i mužů a sňatkových podvodníků v online světě. Jak časté jsou takové případy, jaké oběti a jak si je jejich podvodníci na sociálních sítích vybírají, jak poznat, že jde o podvodníka a jaké jsou první varovné signály. Nejen o tom budeme mluvit v dnešním epicentru, u kterého vás vítá Bára Holá. Dobrý den. Ve studiu je dnes se mnou podplukovník Ondřej Kapr z odboru hospodářské kriminality úřadu služby kriminální policie a vyšetřování policejního prezidenta České republiky. Vítejte. Dobrý den. Pane podplukovníku, jak časté jsou u nás přesně takovéto podvody a kolik případů ročně třeba evidujete? Tady ten podvod je celkem častý. Bohužel, ty škody jsou fatální a ročně evidujeme až stovky případů. Někdy to jsou i někdy to je i deset případů týdně. Ale mohou být i situace, kdy ženy tyto případy neoznamují, takže jich může být i mnohem více? Určitě, a jenom pozor, oběťmi nejsou jenom ženy, ale jsou to i muži. Právě na to jsem se chtěla zeptat v následující otázce. Kolik případů bývá v tedy v tom obráceném provedení, když tedy oběť je muž? Přesnou statistiku nemám, přesné poměry nemám, ale bohužel právě spoustu lidí si myslí, že obětmi tady těch útoků jsou pouze, pouze ženy a proto možná muži ztrácí ostražitost a myslí si, že jich se to netýká. Naopak, jich se to týká. A ty škody tam můžou být ještě fatálnější. Existují v těchto případech poměrně vždy stejné scénáře? A mohl byste vít třeba konkrétně, jak to konkrétně vypadá? Mm, Malečka to se liší, určitě. Protože jestliže chce pachatel oslovit nějakou ženu, tak používá hodně, hodně tam jde o emoce, hodně o vyznávání lásky a tak dále. U mužů je to trošku jiný, na ně působí samozřejmě něco trošku jiného, to znamená, jim se ozve nějaká krásná dívka, často to teď bývají azíky, které se snaží s ním navázat nějaký kontakt, snaží se z mužů vylákat peníze a dost často se setkáváme s principem takzvaného porcování prasete, což je možná chybný překlad útoku typu šazapan, kdy vlastně dojde k tomu, že s vás osloví nějaká toho muže osloví krásná žena Rozjede s ním vztah a ona mu postupně doporučuje investování do kryptoměn nebo do nějakých akcí. A je to pouze další typ investičního podvodu, který je ale založený nebo opřední o tu lásku, o to, že to doporučí osoba, který vlastně, kterou, které vlastně důvěřujete, s kterou si dlouhodobě píšete. Když zůstaneme u těch žen, jaký typ žen si tito podvodníci vybírají? Jaké to jsou ženy? tak logicky to jsou většinou osamocené ženy a pachatelé to tady v tom mají jednoduchý tím, že oni oslovují ženy často, nebo i ty muže právě, ty svoje oběti ostovují skrze seznamky. To znamená, na seznamkách bude pravděpodobně někdo, kdo schání nějakou tu lásku. Co se týče nějakého věkového rozložení, tak určitě to budou ženy středního věku, budou to, nebo i ty muži zase, jsou to oběti středního věku, oběti, které třeba mají doma děti, jsou to třeba ženy, které schánějí otce pro svoje, pro svoje děti, schání tu lásku. A najednou se z ničeho nic objeví jakýsi princ na bílém koni, to znamená někdo, kdo vypadá, vypadá hezky, má lukrativní povolání, většinou jako zajímavý, to znamená, je to nějaký ten americký voják, dělník někde na ropné věži, ale může to být i lékař na misi někde v zahraničí. Uh, což uh, je to dobrá legenda právě proto, aby si zdůvodnili pachatelé, že se s těma lidma nevidějí uh, neviděj osobně a komunikují spolu právě na dálku. Takže většina útoků, se kterými se setkáváme, jsou útoky na dálku, jsou v online prostředí a prakticky nikdy nedochází k tomu, že by se mezi sebou, že by se střetli, uh, ani si moc nevolají, ani si uh, ty pachatelé vlastně dost často odmítají nějaké videohovory nebo něco, kde je můžete vidět. Protože si musíme uvědomit, že v online prostředí vlastně nikdy nevíme, kdo je na druhé straně. A tam jenom řeknu, že pakatelé, jak se vydávají často za ty atraktivní osoby, tak oni si uh, vlastně ty identity kradou. A je to taková, možná si mě na to budete chtít zeptat, je to taková ideální obrana hned na začátek. Jestliže mě osloví nějaká atraktivní osoba, všechno se zdá uh, krásný, úžasný, tak já vlastně si můžu pomocí určitých nástrojů vlastně vyhodnotit, jestli ta fotografie nebyla někde ukradená, jestli nepatří nějaký jiný osobě. A to je právě pomocí uh, různých nástrojů na reverzní vyhledávání obrázků protože zase ne každý ví, že na internetu můžete vyhledávat nejenom pomocí textu, ale můžete i pomocí toho obrázku a dost často se můžete setkat s tím, že najdete schodu a zjistíte, že vlastně ta fotografie toho vašeho milého milé tak je vlastně ukradena od nějaké známé osobnosti, od někoho, od někoho jiného a tam je to takový hlavní varování, že tady je něco špatně. Tohle přece je nesmysl. Že jo? To je takový první varování, který by měli lidi trošku jako nakopnout k tomu, že tady je něco špatně. My se k těm varovným signálům ještě dostaneme, ale uh, pojďme si říci, přibývá těchto případů teď před Vánoci, když se například mohou lidé cítit více osamocení? Tudle statistikou přesně nemáme, ale je to dost pravděpodobné. Uh, je možné, že si dost lidí řekne, že nechce trávit Vánoce uh, osamocení a že možná je větší pravděpodobnost že na to, že tomu podlehnou, ale my vidíme takové ty případy přibývají tak nějak jako konstantně. Ten výkyv tam není, není moc velký, ale určitě je to, je to rizikový období. Ono, uh, let, kdy se uh, oběťmi stávají ženy právě vzdělané, pracovité, relativně úspěšné a ve středním věku, jak jste sám říkal, uh, ten uh, věk tedy vylučuje tou mladickou nerozvážnost. Jak si potom tedy vysvětlit, že právě takové ženy úspěšné, vzdělané uh, naletí? Je to obrovská manipulace. Ono, když se na to koukáte uh, očima třetí osoby, a když jste ve vztahu, nebo když jste prostě citově na tom, nechci říkat v pořádku, ale nastavená jiným způsobem tak se to lehce hodnotí. Ale jakmile prostě je ta osoba někde se uvádí citově vyprahlá, to znamená touží po nějakém tom vztahu, chce, aby se na ní taky usmálo štěstí a ta láska, tak takové osoby jsou zranitelní. A tady je důležitý nepodceňovat pachatele, protože pachatele jsou opravdu výborní manipulátoři a oni s váma prostě ten vztah, i když v té písemné podobě, rozjedou neskutečným způsobem. A ono jakože, Tohle nejsou útoky, které jsou založené na okamžitém podvodu. To znamená, není to o jednom kliknutí. Je to o tom, že oni postupně si budují tu důvěru v tom, nebo postupně budují ten váš vztah. Dalším znakem je rychlé, rychlé vyznávání lásky ze strany toho pachatele, toho vašeho nápadníka, což někdy může být právě jako varovný signál. Ale oni se snaží vás dostat do stavu, kdy jste na něm citově závislá a pak toho začnou využívat. Jo, a ta citová závislost je jednoduchá. Vemte si, že každý ráno vstanete a budete tam od toho svého miláčka mít dlouhý odstavec, jak jste prostě krásná. A jestliže jste, řekněme teď, jako žena, která to dlouho neslyšela i v tom partnerském vztahu, tak je jednoduché vás potom nějakým způsobem manipulovat a říkáte správně, vůbec nezáleží na tom, jestli jste prostě vysokoškolsky vzdělaná, jestli jste inteligentní nebo ne. Prostě na každýho tyhle ty emoce fungují a je to těžké potom. No. Rozraďte nám, jde v těchto případech spíše o tuzemské kontakty nebo mají velký přesah do zahraničí, že když potom vlastně dojde k tomu, že se případ nahlásí, vy prošetřujete, kdo byl na druhé straně, bývají to kontakty z zahraničí nebo spíše tuzemské? Tady je důležité říct, kdo zatím vlastně stojí, a je pravda, že samozřejmě stojí za tím i jednotlivci tady z České republiky, kde je obrovská výhoda, že s váma komunikují v češtině. Ale většinou to jsou opravdu organizované skupiny útočící ze zahraničí. Tady v těch případech se jedná hodně o země západní Afriky, jihovýchodní Asie. Ta jihovýchodní Asie to jsou hlavně ty útoky typu za zaměřený na ty muže, kde se vás snaží přesvědčit k investicím, ale klasický podvody uh, s láskou, tak uh, Vychází většinou právě z těch zemí Afriky, kde ty organizované skupiny v masivním měřítku míří na občany vlastně po, celé, po, celé, po celém světě. Důležité je vědět, že to, že my jsme po nějakou dobu byli celkem chráněni určitou jazykovou bariérou. Že ta jazyková bariéra se stírá právě tím, jak se zdokonalí nástroje na překlad. To znamená, pachatel ten svůj text, který má propracovaný, ty svoje scénáře, ty koloskripty mají jako propracovaný a oni jsou schopni je přeložit tak, že prostě je to velice uvěřitelný. A vy víte, že on je cizinec, že on je angličan, takže mu spoustu, nebo mluví anglicky, takže mu spoustu věcí odpustíte, ale ta manipulace je silnější v případě, že ten překlad je správný. Jste mi nahrál trochu na, na moji další otázku. Jak moc těmto pachatelům v současné době pomáhá umělá inteligence? Neřekl bych, že pomáhá teďkon, ale bojím se toho, co přijde. Upřímně do prevence tady proti těm podvodům dáváme celkem dost energie, spoustu združení dává do toho spoustu energie a i tak se najde spoustu lidí, jak jsme si říkali, může to být až 10 případů týdně, kdy se ty osoby nechají nechaj nachytat. A teď si vemte, že pachatel vlastně nepoužije fotku skutečného člověka, ale vygeneruje si fotografii úplně umělého, vytvořeného. To znamená, vy nenajdete nikdy žádnou schodu. A teď si vemte, že on vás bude chtít přesvědčit, že, se něco děje, že je skutečně reálný, tak jak to udlá. Vezme si vaší fotografii, nechá si vygenerovat třeba fotografii svojí, kde drží tu vaší fotku, nebo si vygeneruje svoji postavu úplně v nějakém fiktivním prostředí. Dále s tou umělou inteligencí určitě může narůstat i systém automatizace, to znamená, oni i pachatelé jsou závislí na tom svým uh, lidském faktoru, na té své lidské síle. A samozřejmě oni uh, jsou zaměstnaní tím, že s váma komunikují. Ale když tohle to uh, převezme jakýsi robot, do budoucna nějaký chatbot a budete si, budete si psát s chatbotem, tak prostě oni můžou zacílit na obrovské množství lidí v jeden okamžik a tady ty útoky jsou založeny na procentuální úspěšnosti. Říká se teď někde, že to je jeden člověk z tisíce, že se nechá nachytat, jenomže ten jeden člověk z tisíce může přijít třeba až o desítky milionů korun. Jak často se stává to, že se ty online konverzace, ty online kontakty a vztahy promění v rádobě reálný vztah a ti dva se opravdu potkají a třeba i nějakou dobu spolu jsou a pak teprve dojde k realizaci toho podvodu? Ne tak často. Tady se můžeme bavit o případech, kdy na vás útočí někdo z České republiky nebo z blízkého okolí s tím, že on si vybere tu svoji oběť a cíleně jde přímo proti ní. může dojít samozřejmě k fyzickému kontaktu, ale když se bavíme o tom o většině případů, tak většina případů, řeknu třeba 99%, je založená přesně na tom principu podvodu, kdy oni útočí z ciziny, nikdy se s vámi neuvidí, maximálně si s váma někdy zavolají. Ale může projít k nějakému videohovoru, ale určitě za váma nepřijedou a, a ne to. Ale tam taková zajímavá věc, čeho jsem si všiml, myslel jsem, že to je náhoda, ale není. V určitý fázi toho podvodu oni se jsou schopni přiznat. To znamená, vy když přijdete o všechny peníze, už nic dalšího jako z vás nedostanou, tak oni se přiznají a řeknou, jo, já jsem opravdu tady ten, řeknu občan prostě nějaký zápor západ země, a on prozradí to svoji skutečnou identitu nebo nějakou, nebo prostě se nějakým způsobem jako odprezentuje, jako že on je ten podvodník, že vás okradl, ale snaží se vás nalákat na další vylákání peněz tím, že on řekne, já vás stejně miluju, okradcem vás, přijedu za, přijedu za váma, přijedu za tou svou láskou a snaží se vylákat peníze na tu cestu. A určitě je spoustu žen, které jsou zamilovaný nejenom do té postavy toho, toho fiktivního bílého prince, ale i do toho útočníka a jsou schopné poslat peníze i tady tomu útočníkovi, aby žili s tím společným životem a jsou schopný mu to třeba i odpustit. Jaká je úspěšnost k odhalení těch pachatelů a dopadení? Nechci říkat, že je to nereálný, ale je to hodně složitý. Je to právě i tím, že ten zločin přichází z ciziny. A je to o tom, jakým způsobem máme nastavenou spolupráci právě s těma zeměma, hodně v té západní Africe nebo v západoafrických zemích. Takže procentuálně určitě úspěchy tady v tom extra nemáme, i proto se snažíme víc, víc energie věnovat právě prevenci, aby se to vůbec nestalo, aby prostě každá ta, když se budeme bavit o ženách na, na seznamkách, aby se tomu zasmáli a řekli: tohle na mě neskoušej a prostě šli dál. Jo takže ten úspěch nemáme tak velký. Úspěch zaznamenáváme v případě zajišťování nějakých finančních prostředků. Tady mimochodem i ten systém toho vylákání těch finančních prostředků se postupně mění. Na začátku to bylo hodně o tom, že od vás chtěli získat nějaké balíčky, chtěli poslat peníze přes určitý jako platební společnosti. Teď se dost často setkáváme s tím, že oni vlastně tu svoji oběť motivují k tomu nebo manipulují k tomu, aby převedla peníze přes vkladomaty na virtuální měny. A zase, prostě tohle je velký varování, je to nesmysl, je to, je to nástroj, který může sloužit hodně k té anonymizaci, jak převést ty peníze někam jinam. A co je velký problém, je to, že tady ty romantické podvody jsou často smíchané nebo nějakým způsobem spojené s legalizací výnosů z trestné činnosti, že ty peníze často ani nejsou ty oběti, ale přichází od někud A zase, může to být legenda, že ten partner váš, že uh, si chce někam. Nebo od někoho nechat poslat peníze, třeba jako výplatu, a nemá bankovní účet, tak řekne: Miláčku, můžu si k tobě poslat na účet peníze, jo jasně, pošle tam 200 tisíc, a úkol té naší uh, oběti je, aby těch 200 tisíc vzala a přeposlala moje někam dál. To znamená, není to jenom o tom, že z vás chtějí vylákat vaše finanční prostředky, že vás chtějí donutit do různých úvěrů, ale je to i o tom, že si přes vás můžou různě přepostilat peníze od dalších obětí. A důležité je tady podotknout, že legalizace výnosu z trestné činnosti je trestná i z nedbalosti. Takže se dost často stává, že my pak trestně stíháme vlastně i ty poškozené osoby, které prostě umožňují páchání dalších podvodů. Neznalo zákona, neomlouvá, jak se říká. Ano, Pojďme si říci, o jakých částkách se bavíme. Kolik třeba byste konkrétně zaznamenali největší sumu, která byla tímto způsobem odhalena? Já si myslím, že v České republice je to částka kolem 14 milionů. A co vím, tak to nebyly peníze ani ty poškozené, ale byly to peníze, které ta osoba spronevěřila. S tím se dost často setkáváme, protože... Vemte si, ta osoba je tak moc zmanipulovaná, že chce pomoct tomu svým milýmu, který prostě je v nějaký nouzi a ona je jediná, která mu může pomoct, nebo takhle to prezentujou. A tahle ta osoba určitě to nemyslí zle, ta naše oběť, ale řekne si, já teď konci prostě půjčím peníze tady u nás ve firmě, nikdo se to nedozví, za měsíc to vrátím a bude všechno v pohodě. To znamená, my bohužel ty oběti musíme potom stíhat třeba i na nevěru, že prostě nebo na nějakou kráde, že, mus, že, ty peníze ukradnou. Jo, tady jenom co se týče toho vytažení těch finančních prostředků, a je to další vlastně varování v těch případech, jakmile po vás někdo takhle v tom online prostoru chce peníze, tak je to prostě podezřelý. Oni začínají možná s tím, že chtějí nějaký dárky, že chtějí prostě zaplatit nějaký výlohy, které prostě oni sami nemůžou obsloužit právě kvůli tomu, že jsou na té misi nebo na té dopné věži aby umocnili tu svoji legendu, oni vám můžou říct, já jsem bohatý, dokážu ti to tak, že vám pošle vlastně třeba odkaz na fiktivní bankovnictví, kde vidíte, že má spoustu peněz, ale je to celý jenom fikce. A pak vlastně přijde třeba s tím, že je zraněný a že potřebuje poslat peníze na léčebné výlohy, anebo že je, že je voják v tom Afghánistánu, v Iráku někde, a vy můžete jako jediná poslat peníze vedení OSN, kdy to vedení ho vlastně zbaví té povinnosti a on za váma přijede a budete žít tím krásným životem prostě na tom. A dost často tady figuruje princip takzvaných utopených peněz, hodně to je spojený s takzvanými nigerijskými podvody. To znamená, vemte si, že ten váš milý se z ničeho nic po týdnech, měsících krásných, jakoby výměně krásných, jakoby sladkých slov a tak dále najednou odmlčí. My tomu říkáme, nebo říká se tomu takzvaný vygoustění, že jo? kdy vlastně vás nechá třeba týden, několik dnů prostě přemýšlet o tom, co jste udělala špatně. Teď se najednou ozve a řekne, že je zraněný, že vy jste jediná, která může zachránit, že pošlete peníze, ale zároveň řekne, že v rámci té mise našel nějaký zlatý poklad někde. A teď on, je to, zdá se to celý jednoduchý, on, že vám ten zlatý poklad pošle. To znamená, chce od vás, chce od vás místo vašeho pobytu a všechno se zdá fajn. On vám pošle odkaz na bohužel fiktivní stránku přepravní společnosti, vy si do tam zadáte číslo toho balíku a postupně sledujete, jak ten balík toho, třeba toho zlata v hodnotě milionu dolarů postupně putuje k vám. Ale je to pouze další část toho podvodu, kdy vy vy postupně budete muset platit nějaký různé celní poplatky, diplomatické poplatky, úplatky. A teď si vemte, že vám přijde mít balík s 10 milionama dolarů nebo zlata. Vy zaplatíte prvních 50 tisíc, 100 tisíc a teď, když nebudete pokračovat, přijdete o ten balík zlata, přijdete o ty peníze, které jste vložila, takže lidi jsou schopni dávat další a další peníze, až prostě nemají a jsou donucený k tomu vzít si, vzít si, úvěry, zastavit nemovitosti, spronevěřit někde peníze, Bohužel je to celý jenom fikce. Ty peníze, ten balík nikdy nebyl odeslaný. Vy o ty peníze přijdete a pravděpodobně nikdy neuvidíte. Pojďme k tomu, když oběť začne tušit, že je něco v nepořádku, jak by měla postupovat? Určitě nepokračovat v tom kontaktu dál. To znamená, udělat si nějakou rešerši na internetu ideálně, to znamená, když zjistí, že je něco v nepořádku, to znamená, ten váš milý partner z vás začne tahat peníze třeba, nebo je něco podezřelého, tak si opravdu vzít tu jeho fotografii, případně ty videa, udělat si to nějaký to reverzní vyhledávání, zjistit si, komu skutečně patří ta identita toho člověka, za koho se ten pachatel vydává, po případě si najít nějaký recenze na internetu, je spoustu stránek, které se tomu věnují a kouknout se na to. Jakmile ta osoba přijde už o nějaké peníze, tak okamžitě kontaktovat svoji banku, protože banka v určitých případech vám může ty peníze ještě zachránit. Určitě nemá za žádné důkazy. Nestydět se za to, co si posíláte s tím pachatelem. Nemá za žádné důkazy. Nechat si to, nechat si to všechno připravené, po případě si vytvořit print obrazovky, vytvořit si třeba nahrávky hovoru, když s ním mluvíte, a pak jít na Policii České republiky a všechno tam nahlásit. Samozřejmě. Uh, musíte počítat s tím, že ten výslech bude trvat nějakou dobu, protože my se často setkáváme s tím, že to, je, to jsou opravdu stovky až tisíce uh, zpráv v rámci těch korespondencí, takže nám to trvá to vyhodnocení nějakou dobu, ale důležité je uvědomit si to včas. A svěřit se klidně kamarádům, známým rodině, že se něco takového děje, aby, aby v tom ten člověk nebyl sám, a svěřit se i třeba odborné péči, to znamená nějaké, vyhledat třeba nějakou psychologickou podporu, protože je pravda, že někdy ty oběti jsou opravdu na tom špatně, nikdo jim nevěří, oni sami jako neví, čemu mají věřit. Představte si, že přijdete o obrovský peníze a řekli jsme si, že to jsou často až miliony, přijdete o svoji lásku, na kterou jste byla zvyklá, protože každý den vás zahrnoval těma lichotkama, plánovali jste ten společný život a teď tomu nechcete věřit. A s tím se dost často setkáváme, že jak muži, tak ženy právě jsou potom psychicky na tom hodně špatně a bohužel to někdy může končit až sebevraždou, což je to nejhorší, co se může stát. Říká podplukovník Ondřej Kapr, díky za cené rady a za váš čas. Děkuji, nashlánu. Z dnešního Epicentra je to vše, tento díl stejně jako všechny ostatní můžete vidět na blesk.cz, slyšet nás můžete i na podcastových platformách. Díky, že jste s námi.